Ahoj, vítám vás u dalšího dílu fotbalné tradičního podcastu, je tady Vlko, jsem tady já, že jo, taky. A dneska nahráváme konečně tady, takzvaně ve studiu. Po roku. Yes, po roce. <laughs> My jsme znova sešli. A co budeme dneska vlastně řešit všechno? Tak Ligu majstrov, pozřejeme se potom na zápas FA Cupu a pozřejeme se na ty manažerské změny, které se udělaly, či už teda v Chelsea, v Barceloně, v Neapole, v Bayerně kopu věcí, v Juventuse, nějaké prestupové špekulácie, ja. kopu, kopu věci. OK. Začínáme Ligu Mistrů, teda, jo? Začínáme Ligu Maestru, na kterou vlastně vyrážeme. Jo. Hero Hero. Jo, nahráváme to v pátek večer a zítra ráno, v sobotu ráno, vyrážíme do Dortmundu, uh, spíme tam, vracíme se v neděli někdy večer, no. uvidíme podle toho, jak to dopadne. Fani a Dortmundu. Jo, jo, tak jako <laughs> Mara Roysa. Sančo, no, takže... Ale musím dát nějaké tipy a nějakou to aspoň zkusit tak predpovedat jednou vetou. Tak, tak jako, já si myslím, že hra je reál, ale jako nechci, vole. Já jako víš co, no. Jako tip je, že 2-1 reál, ale, ale ne, neřeknu to. Aha, a už to povedal. Já vím. <laughs> já mám takže 2-0 reál. Jakože objektivní typ. Mm, já 2-1 objektivní, protože Mára musí dát gola poslední zápas. Ale ja. já pevně věřím, že to bude také, že 1-0, beton. A nebo jedna jedna penalty, kámo. Penalty by byly dělo, jak svině. Ale musí být, být, <laughs> no to jo, no. <laughs> my pořádnou je poriadnu party. My je <chcem laughs> poriadnu party. Ne, jako... Jo, přesně. pořádnou <laughs> party. <My laughs> <jo, laughs> <jo, inaudible> prostě jeden do Dortmundu kvůli tomu, jakože už jsme se o tom bavili minulý rok do Neapole, kde jsme to prostě podělali, že jsme to nestihli. Do Milána. A do, Milána... na titul, do Milána no, A do Milána na tu Ligu mistrů, no. takže tam jsem to zase dojebal já. <laughs> Ale teď už jedeme uh, Dortmund konečně a udělal bych z toho klidně jako takovou možná tradici, že jsme jezdili no, každý yes, rok, no. prostě bychom si vybrali jeden tým a jezdili tam. To no, ja je super. Každopádně nebudeme nějak predikovat velmi tu Ligu majstrov, lebo lepší urobiť podcast v pondělok, potom jako to vlastně, jako to dopadlo. Mm -hmm. Ale máme také, že hlavné dva pointy a to je, že Kroos končí kariéru. Mm -hmm. To je asi nečekané. Mega šok, ty vole. No, tak to Echt. je brutál. To no, jako je že jak to pustil jen tak, z ničeho nic, to nikdo nečekal. Když řekl, že podpíše kontrakt a ještě bylo taky, že ještě je Modrič podpíše kontrakt. Jo, jo, jo. ale hlavně kvůli tomu, že on vlastně řekl, že jde na euro. No. A v momentě, kdy řekl, že jde na euro, nebo takhle, obecně se vrací do repre, tak automaticky všichni počítají, s tím, že pokračuje v kariéře. No, nikdo jasný. nečekal, že by skončil. Ale frajer Jakože cením. Jakože jako skončí v brutálno prime. Úplně. Jakože já bych to přirovnal i k vy prakticky ten taky skončil v totálním primu. Jako On to. ještě hrává. No, ja, no dobře, je, takhle to řeknu. V Barceloně skončil v totálním no, tak primu. To tak to je, to je jasné. Protože to, je, jak hraje v Japonsku, už nevíš. Můžeme si ještě hraje v Japonsku. Už někdy hrá, myslím, v Dubaji. Alebo no, to je jedno. Ta je, Ale tak to je, ať si ťuká, víš co. No. Ale jakože v Barceloně Iniesta skončil jakože v totálním primu no. taky. Takže Kroos ještě má na to v podstatě hrát. A to sezónu... iný, iný, já to měl taky, že jo? No jako jednoznačně. A to než jednu sezónu, tak o Modričovi jsme řekli čtyř, te, čtyři roky zpátky, že ještě jedna sezóna. <laughs> no, víš, jakože a to. On, zřejmě podpíše. Noho, aha, aha. A on zřejmě podpíše. chce hrát a zůstane no. jako náhradník, víš, jakože fajn, fajn pozice no. pro něj. A... Ale u Krosa to byl fakt šok. Ako myslíš, že ho nahradí? Nemyslím si, že nikdo přijde. Takže to bude Bellingham, Chuameny, Kamavinga, Modrič a Sebajos? Uh, a Valverde ještě. A Valverde. Úplně stačí. Hmm. Jako já si nemyslím fakt, že někdo přijde. Já si myslím, že bude víc, minut. Ale bude to asi na troch týmpadů záložníků, to je jasné. Už no jasně, já si myslím, Vím, že by já, jako by takhle. Beli se stáhne prostě opozicí níž, no. protože přijde jak Mbape, tak přijde i Hendrik. Hendrik no. To znamená, že už máš a budeš mít prostě útok, kámo, Mbape, Viny, Rodry. Budeš mít útok jako trojci. Hmm. A plus na levice budeš mít Endrika a Adeaze. A ještě jo, a jo, Aguilera. Ale já si myslím, že že Arda možná bude hrát pár zápasů uprostřed zálohy. Já si myslím, že fakt jo, že, že minimálně to zkusí. Minimálně budou alternovat, jakože Arda Asi, možná zprava občas, ale spíš si myslím, že se ho bude snažit spát jako do středu toho hřiště. No? A jsem si dověst tu pozici jako tak dá. Já jsem taky, že je trochu pesimistický oči Gularovi. Oni vždycky tvrdí, mm -hmm. že ho chci poslat na hostování, ale já tam pro něho nevidím, jest to vůbec. Hmm, já si myslím, že nepůjde hostovat. A to je ještě tam Choselu. Ok, nevíme, či ještě ostane, alebo neostanou. Jo, jo, ale jo, to je taky pravda. Já si taky myslím, že si Choselu nechaj, no. no. A tak víš co, by Endrik bude chodit takový skřídel. No, určitě. A... Bape Choselu. Mm -hmm. Bape Choselu útok, no. A no, en... tam bude No já, asi uprostřed zálohy, no, jakože toho místa tam je málo, no, ale uh -huh. jako já neočekávám, že by měl nějakou extra minutáž. No, to určitě to, ne. To určitě ne, ale nemyslím si, že půjde Ale dostovat. point je ten vlastně, který tu máme hmm. napsaný, že ku crossovi, že odchází cross, že víme, že v této sezóně on, má, on má fakt dobré, tvorí tu hru, uh -huh. víme, jaké dává pásy, že to bude teda stvorit tu Belly. A Myslím, že má na to. To zjistíme. to <tot guard> zjistíme. Ale jakoby Kamavinga a Valverd, ne, Valverde, než, to, sou, to, jde, jsou ra, to, jsou, to jsou raneři prostě. No, oni měli prostě taky pas. Jako mm -hmm, prostě. to, to, to ne, ne, no. Bellingham byl měl taky pas. U Beliho uvidíme. Já Prosto si myslím, prostě že... Prostě si hru prostě zlepá no, doprava, no, jasně. dátí finálku, jako... Rohy, já nevím, co všechno. Ale ne to jako stoprocentně, ale prostě třeba Beli má zase jiný kvality. Víš, že se jako fyzicky je Beli úplně jinde. Takže ty nenahrazuješ, víš, toho hráče tím, tím, stejným, to prostě nejde, ty nenajdeš druhého krosa, neexistuje. No to je pravda. Maximálně, mm -hmm. že bys chol vytáhl z kariéry zase. <laughs> <laughs> ale víš, nenajdeš prostě. No, nenajdeš, to je pravda. Nenajdeš. Takže tam prostě dá, dáš tam jako někoho jiného, no, jakože úplně typově jiného hráče. Ale, ale, za mě já si myslím, že to může fungovat s Belim, no. Samozřejmě, Beli příští rok dá o hodně mín gólu. O hodně mín gólu. To je, jasný. to je jako jasný, ale, ale ja myslím taký si, že... point podľa mňa dobrý, že, že, že kto tam bude ten tvorca a že to tam bude taký ten hlavný, ten režisér, alebo ako to povedať. Myslím, že to bude Belly. Mm. Be belly a částečne a tu a roli... Ako ja voči jeho schopnosti v tomto směru? Mm? Já ne. Ne? Jako mm -hmm. já neočekávám, že nahradí krose, no, ale, jasné. ale očekávám, že celá ta záloha, je to bude celý jako dynamičtější prostě. No, tak to je jasné, tak to je jasné. A, a myslím si, že to bude jako, že, i, jako, že to len, bude určitě fungovat. Ale nějaká překvapivá prihrávka, kolmica, proč jsem Kros to věděl. Prostě. Jakože určitě. Možná to bude větší problém na zápasy proti jakoby menším týmům, kde no, se zatáhnou. No. To souhlasím. ale nemyslím si, že budou mít problém vyhrála ligu jako. A, a, no, na, a tak, na velký tak, tak, zápasy. Že nie, La ligu si favorit jasný. Ale... No a, a právě. A na velký zápasy to pro ně může být právě ještě lepší. No, tak to je jasné. No. Jo, jako proto, že... breaky, dělá, právě, právě pomíná, fyzická no? hra, takže jako no, ne, to může ne, být ve finále ještě lepší. A no. Petonyho Krosa, která uh, dnes vyhrají, alebo ak v sobotu teda vyhrali, mm -hmm. tak získá teda šestkrát Ligu Maestro, dorovna teda Paka Chenta, to je nejúspěšnější hráč, co se týká tohto, šestkrát okay. Liga Maestro, Petonyho Krosa, to je neuvěřitelné. A, a, hlavně ukončit to bude jeho poslední Li, to, je, to, je, jako cool svině. To je neuvědět. že prostě je poslední tvůj poslední ligový zápas, zápas za Real nebo Madrid. Takové, za Finál ligy Jo, v klubové kariéře, tvůj no. poslední zápas v klubové kariéře je finál ligy mistrů. A co by bylo ještě ústější, kdyby tvůj poslední zápas, uh, kdyby to tahal do finále na Euro, bych mu to hrozně no. přál. A to by vyhrál za to lopsu už potom úplně. Jo, tak jako kdyby byl nejlepší hráč na mistrovství, jak to slouží jako reálně. No. ale jsme se bavili, že do teďka no, ne. Zatím, no, teď jasné, teďka určitě ne, jasné, zatím. ale... A ten hype tam bude obrovský, když to výhra on keď zajtra, alebo ok, dnes, dnes to, to počúvate, mm -hmm. že on keď to fakt urobí tam nějakou jednu prihrávku mm -hmm. a dá asistenci, on sa tak hypně, že já ja verím tomu, že on bude v top ja trojke. Mm, je to verím. možný, je to možný, no. Já ja len keď si predstavím... Za, ten záleží ten na euro, kámo, víš, hrozně záleží na euro. Je, jak se mu povede euro. To, to bude, kámo, to bude u... Taký, no, všeliaký. Právě, já a to... ten tým a to je také... No, a to bude jako u všech. Víš, to stejný bude u, u Belyho, u Foudna. No. A tak tam očekáváš, že ten tým je prostě nějako... Neočekáváš, ale jako by chápeš, pokud ten tým potáhne Foden, tak bude vejš než Belly. Pokud ten tým potáhne Belly, bude výš než Foden. Mm, jako Euro Jo, a, a pokud, no. po, pokud to potáhne jakoby třeba Saka, tak ani jeden z nich to nevyhraje, chápeš? No jasné, že oni musí být tahouní jako těch týmů v té tý, tý tahouní, repre no. a ještě se daleko. No, to je pravda. To bude mít třeba kros jednodušší, protože v tom Německu pravděpodobně jako bude ten jako jeden z hlavních. No. no každopádně tak tu máme ještě tých Němců, tak končí aj Marko Royce, to jsme už nějak rozoberali, takže to je akože pekná, pekná rozlúčka. A... Ale, on končí jenom v Dortmundu, on nekončí kariéru. Ano, končí v Dortmunde, no. ale tak těžší je to taky, že posledný zápas a ten oh. jeho milovaný klub v finále Ligi Majstrov. No to je dělo, no. Prijali by sme mu to, že by to vyhrál. No. Já mám jeho, jeho dres, budu mít <laughs> Od pivníka, ale. <laughs> tak to je hukat, no. Je smáram, Máram, z Mára, ale. jako z oblíbený. no já ja si víč, ho zaměstnám do agentury, vole. No. Potom děl... poznámku Sancho. Aha. I do že vraj už ho tortu No proč ne? No, peniaze. Kámo, 16 driblingů za jeden zápas. <laughs> tak mě dokáže, jen tak hoci. To, to je, jako, <laughs> jen tak někdo. no. Pozor, jako jeho... Já doufám, že po něm půjde Paříž. 80. To je bylo bomba, kámo, jak byl tak šťastný. Kdyby Paříž koupila Sancha a Arsenal Rashforda. Kam máme 180 milionů za ně a ani jednoho nechce ani vidět, ty bolo. No, to je pravda. To je pravda. bomba. No a okrem teda ještě uh, Maru Roysa a Tonyho Krosa zřejmě ukončí kariéru a i načo? V Reále Madrid kariéru. Jo, v Reálu. On to ještě oficiálně nepotvrdil. A obecně v Evropě. Obecně v Evropě. Očekává se teda Inter Miami alebo Saudská Arábia. Kámo, ale jakože ve <laughs> finále. <laughs> Za Etra načo, Ke to tam dvihne? Kámo, ale představ si jednu věc, jo? Ten Inter Miami, ne? Že prostě tam je, vole, že Messi, uh, Suárez, Busquets, Busquets, Alba. Alba, teďka možná tam bude Di Maria, no. ale pak v obraně bude načo. <laughs> na čo? Kámo, jakože nic proti načovi, je to frajer, celou kariéru v Realu Madrid, <laughs> ale čo kámo, on 90% tý kariéru, on začal hrát poslední tři roky, až jakože nějak trošku by víc, jako drtivou většinu kariéry, jako skoro náhradním, vůbec nehrál. Náhradním. Že on hrál pravý obek, a levý obek a stopera a že hrál prostě v těch nedůležitých zápasech. Prakticky žádný z těch důležitých zápasů, jakože až do posledních třeba dvou, tří let jako nehrál. Keď nebylo zranění. Keď nebylo nebylo no nějaké. jasně, ke, keď nebylo zranění, ale jakože to moc nebylo. No, ko prvá volba nebylo nikdy. No to ani nikdy. Druhá. No nebyl ani první, ani druhá, ani třetí. Nikdy. <laughs> nikdy a nikdy. dost velkou část kariéru nebyl ani čtvrtá. A teď si vem, že on odchází sám z Realu Madrid. Ne, ne, že Real ho nechce, ale on, on nechce. Sám, no. On nechce. A půjde hrát s Messim do Interu Miami. <laughs> Kámo, ten největší boler, ten načo? Jakože, to je extrém. No, ale tak viděl jsi, jak se tam drtí, ty borci v tom Inter Miami? No, vím, jakože vyhrávají jenom. No, vyhrávají, nevěděl. ale já jsem si pozeral ty Messiho góly, co on tam jakože dává. Mm -hmm. A tak to je, to je jasný, že Messi by teď teďka jeden z nich jo? Ale to, to je úplně jeho? jako, že to je sranda liga. Uh -huh. Tak to tam vyzerá. Uh -huh. Oni si to čukají z Suárezom dvaja. Mm uh -huh. Ako neviem, jako, ako, na tom teraz popravde, čo se týká umiestnenia, keď si to rýchlo možno nájdem. Uh -huh. Ale to, ako oni drtia, a ako Messi drtí celou Major League Soccer, tak to je ako... No, fakt, tak Messi si tam kámo šel odpočnout, dole no. a, a, bude boler dalších pět let tam, jestli tam bude chtít být pět let. No jasné. Let. To je, jako, jako fakt, to je, no, je to neuvěřitelné. Ako si to tam oni drží. Když a... si to snadnome vyhledej přes to. Jo, to bylo vše, no. Stále vidět ty statistiky, že? Jo, ukážu aťacký triky, že jo. <laughs> <laughs> Vyhledává čo tak. Inter Miami prvé, samozřejmě. Uh -huh. 34 bodů, nejvíc z celé ligy. Nejlepší střelci. A Messi a něj, nejlepší střelec Messi. Jak ale kámo, on má že víc, gůl, než, ne, víc asistencí než gólů ještě. Nejlepší no. střelec je nějaký pan Arango z Real Salt Lake. Uh -huh. Druhý je Benteke, Penteke, v DC United. Tak to dělá, <laughs> A potom je Messi 11 plus 13. Uh -huh. A potom je Suárez 11 plus 5. Uh -huh. Tak to jsou to jsou čísla. Ako že to, jakože pár to drtě. Ne, to je dělo, no. Oni to vyhrají tu ligu. No, no určitě, Podle no, mě to budou. jakože oni, když ten tým takhle udrží, a oni ho můžou udržet takovou fakt delší dobu, no. že? Tam ty borci můžou hrát další čtyři, 4 roky. To by dělalo o to, že či budou chtít. No jasně, jestli budou chtít, no. no. Ale jako kdyby jo, tak víš co, oni s to udělali prostě, že kámo, to je jak když skončí kámoši kariéru, a víš, a jdou si zahrát za jako vesnici. A spolu, pojďme. A spolu přesně, no, a oni... ale oni si udělali prostě v Miami svoji vesnici, oni si udělali svoji vesnici v Miami, <laughs> vole. Pralesní liga. Jo, a ještě se bomby peněz, to no, prostě. je dělo prostě. To je jako fakt. A že víš, že, že fakt tam a chodí tam jako A prostě, Úplně. Je, v Španěli, v a vlastně, vlastně tam chodí jenom ty již, jižní hra, no? jako z jihu hráči. No? Protože teď vlastně se řeší se na co řeší se Dimaria. Dimaria. jsem počul, no, se Ale všechno to jsou jako hráči z jihu, že jo. No, jako všichni mluví španělsky. Přeci španělsky. Neymar to. se tam řeší, že jo. To vážně? No, tak jako já jsem to vlastně viděl tu, ale asi to nebude nic aktuální, vlastně, ale, ale viděl no. jsem, že se jako, jako řeš, řešil i Neymar, že jo, že buď Santos nebo Inter Miami. A jako chtěl bych tam vidět Neymara i. To bych si možná i pustil do tam Neymy, Ne by si to No, možná, asi ne. a vlastně ani to Ronaldo si nepustím, no. Ale highlighty se podívám na TikToku. No, no když to tě vyskočí, ale nedohledáváš si to. Uh, takhle, většinou ne, ale když Fabricio zazdílí, že dá třeba hat nebo nějaký, že... No, okay. Tak se, tak to jo. Ale on to na mě stejně skáče, já to mám v algoritmu. No, však jasné, to už je v algoritmu, že si to pozře, mě tam vyskočí, že Ronaldo teda dal nějaký rekord Saudské radio, jo, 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 Ale prostě to je také, že OK, Ronaldo, a jíž No, jasný, no. Jíš dále prostě. No je a... zněl TikToker. Čeká si vlastně každý fanoušek Realu Madrid, okem teda toho 15. titulu v Lige majstrov aj na oficiální oznámení bapého, To už mm -hmm. se má teda udělat během toho nasledujícího týdne ještě před Eurom. Tak mm -hmm. to je taká len nějaká. To je formalita úplně. Formalita, všichni To si nie to očekáváme. Jsou vydaví, že jaký hype to naberie po Podle mě moc ne, protože všichni s tím počítaj. Měci, všichni počítají. Všechny mm -hmm. počítají s tím. Já ja si myslím, že tak jako všichni ví, že to stane, to je takový, že. Ako vím, že s tím rátají, ale čtěte, nebude také, že. Santiago bude asi plné, ale či ta, mm. čo bude všade, či ta prezentácia bude taká veľkolepá, čo tam mm. povie Perez, či se nejako uvidí v té historii. Jako, hele, jsem ziravý, ale... Nebo niektorí fanoušci u nás na Discordě mu tu historii jakože nechtějí odpustit príliš. Už třikrát nás odrbal. Vieš. Jo, to... <laughs> no, tak jako... Jako, myslím si, že mu velmi rychle odpustí, až začne hrát. Já si To <laughs> bude velmi, rychlá, si... velmi rychlý proces. Jako, no, a no. každopádně, teraz jdeme asi na největší šok uh, celého minulého týždňa, keďže tento podcast hrajeme ve čtvrtok. Pátek. Pátek, takže máme nějakou 10 skoro pauzu od posledného rozkecána a udělali jste tam nějaké zásadné věci v tom posledním kole v úvodzoukách. Ještě, poslední věc k tomu finále. No. Uh, Lunin, a Kurtoa. Lunin a Kurtoa. Na to jsme zabudli, to je pravda. Lunin a Kurtoa. Uh... chytá Kurtoa. Chytá, no, pravděpodobně, protože... Potvrdí ty? Už úplně, že? Ano, on to potvrdil na tlačovke. Hm. Jako za mě je to, jako vím, že se říkal, že Lunin má virus, jestli je to pravda, tak OK, nemáš, jakože s tím... Letěl vraj děň si... po nich do Londýna. Mm. Tak s tím nic vzal. prostě neuděláš, no. Ale může to být také trošku, no. Jako jestli no. letěl i den potom, tak asi ne, no. no. Otázka je, či by tomu mu to dal, keby nebyl chorý. Já jsem zastance toho, že by mu to dal. Jako, že Kurto, Kurtovsovi. Jo, Že mu nechytal. Že ta chrípka mm. to on tak jim padla. Jo, pád. že jim to vlastně, no. Nebo já bych byl jak by extrémně jakože naštvaný, keby chytám celou sezónu, ty chytám jim to a přijde Kurto na posledné tři zápasy a chytá on finál Ligy Majstrov. To je jakože, jakože, já bych nem tak bych určitě nechtěl zůstat v Reálu, no. ani náhodou. No. Protože ty víš, že nemáš absolutně žádnou Teraz, šanci chytat. když je tak, jakože chrípka, či čo tam má, tak to je taky, že člověk to asi pochopí. Jako, zřejmě tak asi bych chcel chytat, ale je to taky objektivní důvod aspoň. Jak. Jo, ale já bych luninem tak prostě asi takhle, když si ta chrípka tak OK, tak jako může tomu dát ještě příští sezónu jednu. No jasný. Že prostě uvidí, ale... Ale on nebude chytat. Právě no. Nebude chytat. Je to škoda, protože je jako výkony měl velmi dobrý a myslím si, že spoustu i velkých týmů by po něm sáhlo. A pro Kurto je to ale dobrá věc, že vlastně on dostal tu chřipku, lebo keď by chytal a Lunin by byl fit hmm. a náhodou Kurtova zajtra urobí nějakou hrubku, Kámo, i tak, tak to bude všade, ale i tak Kurto chybu. Všichni budu rozprávět, že má chytek Lunin. Přesně. Všetci. A všichni říknou, že už je starý, že zraněný. Starý, zraněný, nemá formu Ancelo, ty chybá no. kvůli němu. Zjistil. A já bych to a Luninovi hrozně přál. Že by a zrobil chybu? <laughs> no, no jakože, jedna i to, jednak to, ale, a jednak i to, aby prostě on byl ta jednička. Mně přijde jako sympatiák a a prostě od začátku kariéry prostě úplně retard. Takže nesympatický, víš, úplně totálně. A tak kam už v Chelsea, jakože víš, tam měl různé ty kauzy a... No v Chelsea měl tu kauzu, že chcel odjít slavně. Taky no, ale že i s, Kevinem, s De Bruyne měl no, tu kauzu v tam v Belgii. V Belgii. No vlastně čajky menili, či čo No, tam. nevím, já ja, jakože nejsem fanoušek charakteru Kurto, aha. Jakože Ako... výborný golman, golman výbor, výborný, výborný no. ale přál bych to Luninovi, no. No, asi ano, asi ano. No a teda ta největší věc, která se udělala minulého týdne. dnešní, na Bayer Leverkusen, že prehrali. Finále FA Cupu. Yeah. <laughs> Mistry Anglie. <laughs> yes. Yeah. Hele, aktuálně jsme Anglii nejlepší. Oprac tak v Anglii to je, Nejlepší. Poslední trofej má kdo? <laughs> Rudy Javli, Manchester je <laughs> red, vole. No. Ty jsi to pozeral na lodi. Ne. Ne. Yeah. A jo, vlastně, jo, jo, sorry, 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 jo, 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 jo. Jsem viděl storky. Jo, jo. Čo hovoríš na ten zápas? Prostě vyhrali jsme 2-1. Kámo, jsme hráli fakt dobře. Hele, nejenom, že jsme vyhráli, za mě i ten výkon byl fakt super. Mm -hmm. Jakože já byl naprosto šokovaný z výkonu. Nejenom z toho, já jsem, z toho, že jsme, já jsem čekal, že budeme úplně v prdeli. Okay. Tak, jak, tak kámo, jakože za, za, mě tohle byl náš nejlepší zápas celý sezóně. Za mě jsme žád... tak? No za mě jo, jakože... Ale nepřehráli jsme jich. No to nepřehráli, ne, ne, ne ale nezesměšnili nás. <laughs> to nám stačí. Aj, no jako mě, mě, jo, jako, protože v obou dvou předchozích zápasech nás totálně zesměšnili. I když ten výsledek byl těsný, mm. tak to byly oba dva zápasy, které mohly skončit 8-1, 9-1 a nikdo by neřekl vůbec nic. Ale v druhém počasem mali šance. Měli, ale nebylo to za mě jako nic Poda úplně... Podle mě první polčas nám tak trošku, no, že první polčas jsme fakt dobré, dali jsme ty góly, myslím, že dva, jeden, Půlčas, to mm, jeden, dva. Taky Tak já nevím, jak to přesně bylo, to je prostě už dlouho. Asi vlastně na tu ľavou bránu, když jsme to pozděl, dva góly jsme dali první poločas. Mm -hmm. Myslím, že dva. Jo, dva nula možná. Dva nula. Jo, jo, jo. Ty jo, jo. nákupy a vlastně tak. Vlastně teoreticky tři, ale jeden byl kvůli offsideu, že jo? No, no, no. Ale ten druhý pozem už fakt bránili a moc pýtle, že to si mi tam nemá. Ne, jako bránili, ale na druhou stranu si ty nemělo nějak brutální šance. Jedna konstrukce a brány, to si pamatuju. Jo, že ale. Válant. No, ale jakože nic, potom, nic brutálního. Nic jakože... brutál. Na jsme zvyknutí? No jasně, jakože, jakože fakt tam nebyly žádný úplně jako tak brutální šance, jako absolutně nepochybuji o tom, že si ty jsou totálně jinde, že jo. Ale, ale nebylo tam nic úplně jakože tak šílenýho. No. Jakože já jsem nie. fakt čekal, že to bude úplná tragédie, že, že jako jednak, že jako absolutně, absolutně jsem nečekal, že bychom mohli vyhrát. A, a, nebo když, tak jako totální náhodou. No. Ale jakože tohle mě fakt pozitivně překvapilo. Ale zase hmm. na druhé straně. Oba góly, aké boli? raketa dopředu. No, jasný, Víte, no. Akože stále to bylo bojovný výkon, zodpovědný, dobrá defenzíva, to třeba mm -hmm. povedať. Fakt tih hráčů. Lisandro. Lisandro. král prostě. Ta je prostě buch, no. No, ta to je prostě bůh, no. to bo. je prostě bůh, ty vole. ale i ta přechodová fáze. Já ja, jako sem jsme nakopávali. Nakopávali. Ale A oba góly byli. No jo, jo, ale ty vidíš, že když mám išli Lisandro, no. Tak jediný nenakopává. Celá obrana to rve dopředu. Ty vůbec no. nechci hrát fotbal nikdo z nich. To, to je úplně ztracený jako ale kámo, ty vidíš toho Lisandra, jak on tam dával jakoby, ty, ty průnikový před... mm. On je bůh, kámo. Yeah, fakt je, tak je vynikající. To je jako, Guardiola že... Povedala, že je top 5 stoper na světě. Top 3 řekl. Top 3? Je 5? Mm -hmm. Mysl... Tak teďka nevím, ale mám pocit. to 5. a to je jedno. No. Myslím, no. že to je... a so, Já s tím souhlasím, kámo, on je fakt, Lisandro je fakt brutální. jo. A je zdravý, fakt geniální. Jo, a to si vím, že on, kámo, on rok... No, a rok, a půl nehrál fotbal, no. vole. Haaland a Haalanda, vymazal ho, súboje vzdušné s vyhrával, jako neuvěřitelné, neuvěřitelné. To je extrémní, je to frajer. A zároveň i ten spirit podle mě přinesl, víš, jakože no. do toho týmu, že prostě ty nechceš, aby Lisandro tam zjebal. A víš, a někoho tam přejel pěkně, víš, a jakože, že prostě to nabudí ten tým ty ten proti týma. němu hlavně nechceš hrát, Lisandro je fakt mrtka. Je to mrtka. Ale je to mrtka, kterou miluju. No, však právě. Pak taká, že dobrá mrtka. Jo, je <laughs> dobrá to dobrá mrtka. Jo, jako když hraješ v tým týmu. Po juice prostě. Oh, jo. <laughs> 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 Lysandre, náš ananás, je náš ananas, vole. Je náš ananas, no. Každopádne, no. taktika to bola jasná. Kože, my sme hrali vlastne 4-6-0, môžeme povedať. Mm uh -huh. Stred poľa úplne sme prehustili, všetko jen uh -huh, iba na krídla uh -huh. dávali. Zodpovedný výkon, ale že stred poľa, akože, poďme si úprimne, Amrabat, Scott McTominay a Kobe Maino. <laughs> tak to je jako, no, no nebudeme si klamať. Bruno na hrotě, mm -hmm. jako, defenzivně. Ne jako defenzivní, ale jakože jako fakt je takový, že jsme v prvním poločase měli víc šancí než oni. To je pravda. A to, to je, je jedno jestli hraješ defenzivně nebo ne, protože ty můžeš hrát jako defenzivně. A za to byl defenzivní výkon, ale ne taký, jako například v očidním Real Madrid. Lebo uh -huh. Real fakt podle mě bránil. Uh -huh, uh -huh. Jako my v druhém poločase, no. No, ako myslím, Real v tom druhém zápase jo, jo, to bylo viem. fakt, jako, že bránil. Jo, jo. Za mě to bylo podobný asi hodně, no. Myslíš? Je mm. to už také lepší bránil, nevím že a... možná to bylo tím, že jsem taky že subjektivní, že možná, no. jsem, jako, že jako fanděl United. Možná o trochu, že jako ale spíš jako možná v tom, že Real to fakt dobránil do penalt a my jsme jako reálně vyhráli. No, tak asi, asi jako možná, v tom. To ale, ale jinak, jinak, si myslím, že to bylo jako dost podobný výkon. A možná tý, na tý, že strany, na Real mám nějaké vyšší očekávání. A to a je hlavní no. věc, jakože primárně je to, že Real je jako jeden z nejlepších klubů na světě. My no. jsme byli osmý v Lize, vole. <laughs> My jsme prostě volali anglický Levante. <laughs> <laughs> Levante bylo osmé? Nevím, dead, to je jedno. No, ne, To je jedno, ale... prostě, já ani nevím, jestli jdou první ligu. No, to totiž jsem taky na pochybách. Ale prostě chápeš, první, co mi napadlo, bylo Levante. A teď si tam jedno. Dve trofeje a tri finále on dvoch sezón. To není vůbec špatné. Jestli mi tady už nechtejí, půjdu jinam a budu vyhrávat trofeje. Tak, jako během své celé kariéry. Citát Erika Tenhage. Jo, mně se líbilo, ještě divi, jak tam měl ten citát, že vy, půjdu jinam a budu vyhrávat trofeje. No, ale, ale, jakože, a potom řekl, to je to, co dělám. Ano, Nebo tak jako, jako během celé své kariéry. No, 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 no. no. Ale, Český no. preklad. No, to je jako, Tenhága král. Já mám, úplně, to je Markeťák, s Markem. <laughs> uh... Jako já samozřejmě nechci ten hák, aby pokračoval. No. Ale... Aktuálně teda doplním, že prebiehajú nějaké klube interné analýzy mm -hmm. během tohoto alebo dalšího týdne, aby teda tedy měli dozvědět, že teda ten hák bude, alebo nebude pokračovat. No, no, jasný, no. Jako takhle, já si myslím, že pokračovat by neměl, určitě. Uh, Jediný, co by to mohlo zvrátit, je, že nebude k dispozici náhrada, kterou my chceme. No a jediná náhrada, kterou vlastně máme, je už iba Tuchel a Dezerby. Mm. No, a to je právě, že... Dezerby, tam je někdo? Mm, no, asi ne. Šávy. No. <laughs> Tuchela Dezerby. Mm. A otázka, mm. jako chceš... Početino. Početino se ještě rěšil. Početino by mě, jakože já bych možná početino... na, jako... Potom tom, čo v Chelsea, no. Že to nebylo ani moderné, ani progresívné. Tak jako mně teda přišlo, že na konci už to bylo docela dobrý. No, kvůli rovině. Těhal to hlavně. Vole. jako asi jo, no, ale nevím, no, jakože... Jako těž to němalo. Jako přijde ti, závšenku, že chtěl bys Tuchla, vole? Já ne. No, tak asi ne. No, tak Tuchla ne. Ale jako chtěl bys radši Tuchla, nebo aby zůstal ten hák, kámo, no? Tuchel. Já si taky, no, ale, <laughs> Jasne, jako, ale je to takový, jako, že zase, co si říkám, že když přijde Tuchel, tak jeho nevyhodí po sezóně prostě. No. Versus to, když kdyby zůstal ten hák, pravděpodobně to posede další sezónu. Jo. To je pravda. Ale aspoň ho vyhodí a přišel by někdo reálně schopný na delší dobu. To je jako, co si říkám já, já prostě... Já nevím, já to Tuchla nechci. U Deserbyho by to bylo takový, že... Já si bych si měl vybrat, jestli ten hák nebo Tuchel, tak radši chci ten hága asi. Ale ne kvůli tomu, že bych jako chtěl ten hága, no, jasný, ale jasný. kvůli tomu, že Tuchlovi by se zase dali dva, tři roky a byli bychom v prdeli. No bolí, vole. žádná prestava, no, nic. nic prostě. Vyhrál furt Kasemiro ještě za tři roky, no. vole. Takže... Ale s Dezerby by to mohlo být fajn. Dezer, do desert bych ho bych šel, no. riskil bych to, do desert bych ho bych šel, no, to je ono. Každopádně začal teda, nevíme, jak to dopadne. Ale byl by to risk, ne, ne, nebyl bych o tom vůbec přesvědčený. Tak ale vidíme, jaký je v dnešní době trend, budeme se bavit, máme tu ještě Maresku, máme tu To jsou těž obrovské risky. Ale no jo, no. Já jsem si, jako studoval jsem Maresku, Kompányho ani ne, a keď se pozříš na ten tým, na tu odvěděnou práci, tak si pověš. Ako sa vyhrávajú trofeje, ako je Arsenal úspěšný, koncepčná práca, všetko mm, toto, mm. dlhodobý plán. Toto je presne Mareska. Mm. Je To prostě fakt Guardiola. Mm. Toto je cesta v dnešní době. Tuchel mm. nie je cesta. No za mě vůbec není to. Já Tuchela fakt nechci. Já bych si vybrat Tuchel versus ten hák, s tím, že vím, že, že ten hák, když to posede, tak vyletí, když No já, tak Tuchel, po, když to Tuchel, když to posere... Či ten hák posere úvod sezóny a on je v oktobri po první repause out. No právě. Oktobrý ale oktobrý ja, oktobrý. já prostě Tuchela fakt nechci, já bych si fakt radši nechal ten hága. Mm. Ale jenom z toho důvodu, že vím, že prostě Tuchel by to by zase byl rok, ale tam by ho všichni obhajovali, vole, a nechci. by říkali, že, že finále a píčoviny a... Lebo ze Svanočkové a Bayernu, tak máme tu Sivela, čeká nás vonku před studium. Mm. A on zase povedal, že... jako není venku, je hnumé ve vnitř, ale... <laughs> Němokně na daždi. <laughs> je to Slovák, ale i tak ho necháme ve vnitř. <laughs> a on zase byl taký, že zástan už tu potom. Už když nebyly možnosti, víš. A to vela jako v kde? Bayernu. V Bayernu. No ale v Bayernu je jiná situace. Ale ak, víš, jakože těž potřebují přestavbu. No potřebují přestavbu, ale by V Bayernu je jiná situace. Oni potřebují přestavbu, aby skončili z. Dobrý z třetího místa, ale víš co, oni jsou v představbě, ale byli v semifinále k mistrů. To je pravda. My jsme se tam sotva kvalifikovali, no vlastně ani ne, ty vole. My, My jsme byli v skupině děl... s No, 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 no přesně, <laughs> jsme byli ve, ve skupině s Koraní a lize jsme se nekvalifikovali ani do konferenční, vole. Jakože přes FA Cup, jo, ale FAKO, jakože no. skrz, ligu, skrz Ligu ani, ligu ani ligu konferenční. A ani do konferenční. No. Takže jako... No, to je pravda, no. Takže, a víš, a co... Tuchel je prostě turnajový trenér. Tuchel by měl jít do repre. Ale i ten že je turnajový trenér, aspoň tak podle toho, co předvádza. No, tak ať jdeme jde, do jde, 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 jde. <laughs> to může být hrát turné. Ale to jakože reálně. Jo, Efejka, jako... Karlinka, OK, Liga Maestro to není je jeho turnaj, to už je moc vela. Tam <laughs> ne, je moc zápasů. Ale, ne, moc zápasu, ale v ligi jako, víš, vyhorel, no. No, jasně, no. Jako... Ten je jako turnový trénér, jako no. povedal, bude vyhrávat trofeje někde jinde. No. My mu to prajeme, samozřejmě. No, to já mu hodně přeju. Škoda, že nevyhrává Bayernu třeba. A kdyby si mal tipnout, jak to dopadne? Nebo očekáváme, že někdy pondělok, útorok asi bude nějaký výsledek. výsledok. Jako já se bojím toho, že kdyby skončilo, tak přijde Tuchel. A z toho fakt bojím. A toho se bojím jako nejvíc. No. A já jsem zase taky, že si povím, že je tam ten Berada, ten nové CEO, že mm -hmm. asi on by už mal mít slovo v tom novom výbere manažera. Snad a že to on by, by asi Tuchela nevybral, no, Snad si... ne. A vybral by tím pádom Dezerby. Hele, jo, jakože takhle, kdyby si mohl vybrat, že je si varianta, že Dezerby nebo ten hák, chci Dezerbyho, jdu do risku. No, jasné. No. Jako určitě. Mm. Ale jako Tuchela nechci, jako jestli Tuchel nebo ten hák, tak radši si necháme vole našeho plešatýho oborce. <laughs> Hodně plešatý. Ako Arteta nie je plešatý a trofej nevyhrál. No právě. Tak jako, hele, čistě reálně, dva roky, 2-0. to je pravda. To jsou fakty. Arteta vyhrál jedinu, ten jeden FA Cup a to tedy nakopával míčina na <laughs> Jo. No, nakopávání míče, to je cesta. to je, je cesta. My dáváme na Rashforda, ale ten sice dal dva góly za celý rok, ale běhá. <laughs> a běhá. Směrem dopředu. Jinak na mě vytěhal v tom podcastu o Arsenal, ty si ho nenahrával ještě, když si bylo cestovaný. No, škoda, já jsem tam si ho chtěl vychutnat. <laughs> tak. Zas byť, tak něco, ne? Johnny vytáhl špekuláciu a to no. se fakt píše na internete. Výjmena Emil Smith-Rowe, Emil Smith-Rowe, Rashford. Pičo, vole, zase nějaký Rowe ty vole. Já ho nechci vůbec. Jako já chci jde Rashford do prdele, ale co budem dělat s Emilem, vole? <laughs> já taky nevím. Kámo, Emil, vole, to je za další desítka, ty vole. No. Nebo co on hraje, jako na křídlo ho nechci, tě úplně pomalej, ty vole. No. To je prostě, on, jeho ideální prostě desítka, nebo osma půlka. To je tam už, kde máme Mounta, který tam nehrá, no nebo je slabý. No, přesně, to je jako, že, jako že v žádném případě nechci Emila. A ať nám dají prostě, nevím, Trossarda třeba, za to, toho bych bral. Jako Rashford, Trossard, no tak to bychom brali. Jako že určitě by nám museli připlatit vzhledem no, jako k věku, to je jasné. ale jako Trossard, bych třeba... A za tom tomu, chtěl. Můžu, že to je prostě Rashford a pojďme si úplně... Velký jméno. Velký jméno, ok, Velké méno. Velké méno, okay někde na euro. Kámo, chceš mít s jako z politiku? Yes, je to tak. Politická prosím. scéna důležitý je boj, to pak tak. ti dají ty nějaký bonusy město. Mm. Takže jako... A v Anglicku je Rashford velká osoba. Jo, vlastně, jednoznačně, je jako, prostě. jako, jako že je, takže ať nám dají jeho nebo Martinelliho. Martin Letěž bál do slabou sezónu. Jo, neříkám, že. Jako... Ale jako, jako jsme už asi všetci trošku taky, že. No, já už jsem alergický, prejít, jo. Takže tu vezme někoho jiného a budeme na alergické o tři roky. Právě. Každopádně oficiálně teda končí už aj Anthony Martial, sám to postavil yes. na sociálních sítích, rozloučil se. Toník Martial. Toník, Marcial. Ja, Půjde za Fredem, mu někdo podával vladače. Na to, jak začal? A okay, jenom, ten první gol proti Liverpoolu. Jako nejenom první gol, ale první dva roky. Gole. Kámo lepidlo na nohe a jak to motal no, na tom Nechytatelný, kámo. Nechytatelný. Ale to je prostě to, no, jakože on měl talent od Pána Boha, Má, ty, ale jako prostě s... línej, no. A no. ty neojebeš profesionální sport, to prostě neojebeš, to nejde. No. Neuděláš talentem, kámo, Ben Arfa, byl jeden z nej nejvíc talentovaných fotbalistů, jaký jsem znal. Ale kreten. No. <laughs> tak to je, no. jo. Jak to je? Ravel Morrison. No. víš? Jde to. Tak to je duplom kreten. No, tak to mimo, že jo, ale ale prostě tak to někdy dopadá, no já jsem rád, jako už měl být přiš před třema rokama, jo, ale no, vlastně. jako by lepší teď, no. Lepší teď jako nikdy. No právě. A mám takovou poslední poznámku, že vlastně v posledních nějakých troch, možno, možno viacerých zápasů, mám tu, že troch, mm. Amrabat predvědol poměrně dobré výkony a v tom zápase proti Manchesteru City, mm -hmm. stále nevíme teda, že co s ním bude, mm -hmm. on se vyjadl, že pro něho to je možnost, mm -hmm. tak Víme, že nás celou sezónu nepresvědčil, nebo však nás nepresvědčil, však bol na Avkoně, ani jsme nevěděli, že tam je. Mm -hmm. <laughs> Ale poslední zápas si hrál poměrně dobré. Mm -hmm. Ano, alebo ne, uplatnil. Já bych ho nechal. Proto, no tak jde o to, že my už jsme teďka zaplatili 10 nebo 11 milionů za, za hostování no. a je tam už jenom dalších 20. Ale 20 je dost. Kámo, 20 je dost, na druhou stranu za 20 milionů nikomu nekoupíš. A za mě je to takový, já neočekávám, že by hrál v základu. Hmm. Ale ty potřebuješ nějaký hráče do toho středu hřiště. Hmm. a majno bude v základu, to je jasné. To je jasné. Přijde k němu šestka do základu? Nějaká. Hmm. Kdo že přijde. Jako určitě, ne? Tak jako? Kdo? Ako ten hak povedal, že stoper záložník povedal. Někdo. To je šestka. Tak jaký jiný záložník? Aha. Asi šestmé. Jako místo Bruna nebo Kobeho nikou brát nebude. Ale ještě potom, potom má, či toho, a smysl toho vůbec, jakože... No za mě jo, protože koukej, budeš tam mít Kobeho na osmičku. No. Uh, Mauta na osmičku. Bruna. Brune Bruna na desítku, to neřeším. McTominay. McTominay na desítku taky. Ale víme, že... zahrlejte teraz, no. no. Zahrla je teraz, no. No, osmičku. No, uh... A, no právě, a tam, a Eriksen, nevím, jestli Eriksena bude zůstávat, končí, já si jaký myslím, že půjde, končí. no. A takže, takže za mě se ti hodí ten Amrabat jako na backup šestku. Protože kdo jiný by byl backup šestka? Nechceš tam mít kámo? Dovedeš si představit, že bude hrát Mac, to mi backup šestku. No, tak jasný, že ten typek vůbec neví, kde, kde, se má hejbat. No. Je pozit, kámo, on, Ale já nevím, tak, kolik že mu je. By to 30 milionů za backup šestku v naší finanční situaci. 20. Přeplech. No, ale jakože 11 jsme už dali ček. No tak, a tak ty dáš, tak ty už si dal, tak jako tak, no. tak buď, buď dáš 11 za někoho, kdo tam nebude. Jako on fakt hral poslední tři zápasy poměrně dobře, ale čtyři, ale. Právě a, ne, ale a na celkovo... druhou. No ale to je kombajn. jako. Jakože bomba, on se mě otočil, hmm. pomalý. No, nevím, že jako máme jako jinou variantu. Chceš tam mít McTominay, co jako nechce no, hrát fotbal? Nechce. No, nechceš. Jako, Mekdomina je v pohodě na desítku a to je jediný post, kde on může hrát, on nikdy jinde hrát nemůže. Ale zase když si vezmeš, že jakého hráče vytělili za 20 milionů Liverpool, Enda, to je kvalitou neporodnatě No to je jednoznačně, no. Tak... Hele, takhle asi, záleželo by, jakože, záleželo by, koho by dokázali sehnat. Pokud dokážu sehnat, jako, za, za 20 míčů někoho, jako... Jako Endo? Třeba. Tak to neváháš. Tak to neváháš, no, ale, ale, jako by... Hmm. Podle mě tam potřebujeme, jako, potřebujeme tam, jako, někoho, no. No to je jasné, to je jasné. A oh, Fabricio potom Romano ještě hovorí pravidelně o tom ľavom bekovi, že by nějaký mal prýst. Tak to, nemáme, vole. hak to nespomenul, jinak povedal, že útočník, záložník a stoper za Varana. Jakože za mě na druhou stranu je ale taky bych šel priori, prioritou. Uh, priorita je za mě stoper, číslo jedna. No, tak Varan odchádza. Číslo dva je... Jinak uh, si viděl, že máme koupit toho Brandwaita z Evertonu, či je ľavák. A Vůbec, jako dobré. něm nejsem jako přesvědčený. No, jako mal že... dobrou sezónu, ale to je taky. Kamo, já nemám rád ty Já po, angličan, já po jsem velmi skeptický vůči tým angličanům. Já taky, vole. Já bych chtěl radši toho Todyba, vole. Mm. Já, já nevím, ale jakože, hele, když přijde, OK, já prostě se bojím overhypnu. No, teď to zase bude stát 70. Ty, no, vole. bude, oni písali. No, Dneska to je. dávali na. To jsem ani neviděl, vole. Dneska to dávali chlapci na Discord, že v Everton začalo být 80 milionů, no. víš. A toho prostě nechceš, kam už můžeš mít Todyba za 35, ty vole. No. No jasné. Koupíš dvakrát to diba. No, dvakrát to diba. A koupíš tady jednoho týpka, který. Já nevím, třeba bude dobrý ten Brazil, ale prostě angličtiny jsou totálně overhype. No jsou. A ty, ty cenovky jako dobrý. Palm vyšel. Ale před Palmrem 10 Palmerů nevyšlo. Nevyšlo. No, však jasné. Víš, no. jakože. Takže já vůbec, jakože. Já bych ho absolutně absolu, nechci to. Já nechci žádného angličana, tyhle. Angličany, ať máme vole naše odchovance. Mm. A nechci kupovat žádný Jako někteří jsou dobrý. Ne, jsou, ale jakože jsou předraženější. Každý by byla šance získat Gehyho z Crystal Palace za nějakých 30-40 milionů. No, no dobře, mě, ale to do... vím, že by stál z 90 vole. No. Dobře, kdyby stál, kdyby stál Braidway 230, tak ho chci. No jasně. Vím, že on stojí 80 vol. Jo, víš, jakože kdyby byly za jako tu cenu, který odpovídá jeho výkonu, tak jo, ale to prostě nikdy nebude. Kámo, Gehyho v životě nekopí za 50? V životě. Hmm. Když oni, oni ho samotného koupili za 40. No za kolik? Chelsea, nebo 35 nebo něco takového. Víš, tak oni ho neprodej za 45, to je pravda, víš? To je pravda. Po tom, co se chytil, takže to je prostě. Já tyto angličany prostě nechci a doufám, že nepojedou se tady snažit zase nějakou anglickou cestu. Píčo, vole, to je hrozný vole. <laughs> budou zase vyhazovat úplně zbyteční peníze. Tak když ta spekulace o tom ToSinovi z Fulhemu na něka. Ale to bych mega chtěl třeba. Zdarma hrát. No jasně, to je přesně přestup, který my bychom kurva měli dělat. No. A my úplně vytáčí, prostě že prete nejdem. Prete prostě prodigli Lindelofa. Prostě Vydělat nějaký prachy a vzít to za zadarmo. Já nechápu, proč tyhle přestupy neděláme. Ať je to no. Tosin, nebo je to Kelly. Oba dva půjdou do Newcastle, kam? No. Já tomu nerozumím, proč neděláme tyhle přestupy. Nebo prostě i ten... Uh, minulý rok jsme se bavili o Interu. Do Interu, jak šel Endic. Duram. A do interu Turama, myslím si, že z toho stopera vyťaň. Ne, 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 ne. Turama si myslel, víš, jako útočník nejpost, post, ale prostě zase hráč zadarmo, darmo. Mega dobrý hráč. My jsme neměli útočníka a prostě po něm nejdem. Já to no, nepochopíš. Já to nechápu, nechápu proč nejdeme po hráčích, kteří jsou zadarmo. Ale já to věděla tímot vlastně. Neby. Já tomu nerozumím. A tohle, prostě. to je to Barsa pravidelně. Je, jo. Reálno, tak reál. Jo, ale, ale já, já, nerozumím tomu, proč to neděláme. No. Když prostě, já to, to fakt nechápu, to jako vůbec. Jo. A tento syn jako je, je fakt dobrý. No jasně. Jakože jakože squad player, My ale fakt Lindelofa do... Do... úplně. Nebo Lindelovi u nás už kolko rokov, nijak se nepresadil. Kámo, prodáš ho za, za 25, pustíš Lindelofa a máš zadarmo to syna. No, prostě. Bomba. Jako za 15 pustíš Lindelofa. No to asi za víc, kámo, on je zase jako není úplně špatný, ale, no, ale jako... Ale, ale chápeš. Jo, jo, jo. Prostě. No. Dobré, tak to by bylo nějako jako Manchester United a můžeme ještě teda uh, toho... Mistr Anglie. <laughs> je z Mistr Anglie. Tak jako poslední, poslední, trofej, kdo získal v Anglii, je Manchester United. A budeme hrát Community Shield ještě k tomu. No jasně, a získali, tu jo, vidíš, další trofej, ten hák. <laughs> další finále. <laughs> ten hák, další finále. Čtyři finále za dva roky. No. Uh, no, jednak jsme vyhráli prostě poslední trofej v Anglicku, takže jsme jako bez pochyby momentální mistři Anglie. Mm. A zároveň jsme ji vyhráli i proti týmu, který vyhrál předposlední trofej. Takže no. to je prostě jako dvojitý potvrzení. aktuální vítěz Ligy majstrů. No, a, a, aktuálního vítěze Premier League, aktuálního vítěze uh, Ligy mistrů. Ligy mistrů, A stále, to nahráváme v pátek. A prostě a zároveň je to poslední trofej v Anglii zatím, takže jako tam není o čem. A my se tu bavíme asi 20 minut o tom, či byl nebo nějaký ten Haga. No právě. No. Každopádně, okay. máme tu taký další výsledek, který nás asi trošku všetkých zklamal. Uh, Bayer Leverkusen prehral vo finále oh. Evropské ligy proti Atalante 3-0. Ademola Lukmen strelil hat a Zostreli. Libový výkon jako no. Topka. Fakt. Ale jakože je jednak, jo, tak je, jednak on, atalanta. ale celá Atalanta. To, to jsem koukal na to finále. Ty kokos. To bylo fakt super no. Fakt fakt. Super, jakože lidi kritizovali Leverkusen, za mě si dostal obrovská uh, jakoby shadow, respekt pro Atalantu, že hraje no, fakt, fantasticky fakt fantasticky. to, je, jako... to bylo fakt neuvěřitelné. Každopádně pro Atalantu to byla teda prvá nějaká velká evropská, evropská trofej. Jakákoliv ne, evropská trofej. No jakákoliv evropská, no oni tak beru, že je každá velká evropská trofej, jako je konferenčná, hoci že je jakože velká major. Jasně, ale že vlast... oni nikdy nevyhráli jako nic, nic, mimo Itálii, nič, takže nič. první jako evropská trofej. Jo, jo, jo. A vlastně je to první prvá trofej evropská pro Talianou, ano, prvá, prvá evropská liga, alebo pohár UEFA pro Talianu od roku 1999, následně potom Leverkusen ještě hrál vlastně v finále toho německého pohára, Nehrali, no. tam vyhráli, jak se nemýlim, 1-0, ještě venou kartou hráli dokonce, ale vyhráli, no a tím pádom získali Double a jsou len pátým ústvom v historii uh, německé Bundesligy, který vyhrál Double. 13x double tam má FC Bayern, potom tam má Kolín nějaký double, Werder Bremy mají ba, uh, double. A hlavně jsou a poruči, jako podle mě jediný tým na světě, který získal domácí double bez prohry. Bez prohry, no to je jasné, tak to je jasné. Jsou je jediný tým v historii no, celý, to je, že získali je, domácí double, to nikdo nikdy no. před nima nezískal. Škoda, škoda, škoda treblu, no. Škoda treblu. Ale jako jestli někomu, tak to přeju Atalantě. Kámo, i, i, i Gasperi mu prostě jako ví, že... Já jsem fanděl, ruku, jako, já taky jednoznačně bez pochyby jsem fandil, mm. ale že když už to prohráli, tak lepší, než kdyby prohráli proti někomu jinému. Mm. Že prostě i, i ten Gasperin to zaslouží, za, je tam dlouho, dělá dobrou práci. Jako je to jo. pravda, už je tam dlouho, jeden čas byli fakt velmi dobrý Atalanta, teda tak trošku poklesli, ale jo. Já za mě, tu Atalantu, jo. s kým to tam hrali? Zapata, Duvan Zapata a s kým tam hral ten druhý útočník? Jak se on volal? A dvojka z... útočníků, víš, taky ja podobný. Já vím komisí, se nemůžu vzpomenout teďka, ale no. No to je jedno. No to je jedno. To je jedno. No tam prostě robí dobrou robotu. Hmm. Takže tak no, škoda pro šabi Holonza, každopádně teda, viděl, viděl si, koho jdu koupit? Bár Leverkusen? Uh, Garciu? Garciu z uh -huh. Topka nákupu. Jo, ne? to je jakože super, no. Za 15 milionů. A Ten zase nikto jiný ho nechce koupit, kámo, ho koupí. Kámo, kámo ale nerozumíme. ta cen, tá cena, já to nechápu. Já to nechápu. Já to nechápem. Jakože já hlavně nechápu, proč ty tým. A kámo, já, ja, ja, ja ti říkám, ten za dva roky bude za 60. Já tomu prostě nerozumím no, tomu. Já, já nerozumím obecně scoutingu ve fotbale. Nebo těm týmům prostě, že... A oni se jich bojatých hráčů, podpisovat to nevím. Albo si myslel, že na to nemají? Jakože pokud ten hráč stojí podpade, takže nebude dobrý? No. Já to nechápu. Já to nechápem. Já fakt tomu nerozumím. A Alex Garcia 20 milionů a nikto o něho nestojí. To je extrémno. Kolik mu je vůbec? Ne, můžeme to pozřít. Jakože i kdyby byl starší, ale tak to kámo, dává smysl. Mal, to je jedno, kolik knih má roku. Já kdyby měl 52, jak to ne, že? No, tak 52 je vela už. <laughs> <laughs> a on je tak 25, 6, ne, mu bude Garcia. 26. No. Kámo, to... To je úplně chceš, to je bomba. Vy jsme koupili 31-ročného Kasemíra za 70 milionů. No jasně, jako Kasemíro dlouhá to, kariéra a tak, ale jakože... Jako kámo, my kdyby jsme neměli prostě třeba Mounta, tak já bych ho totálně chtěl toho Garciu. Mm. Jakože úplně, víš? No. A jako teď ne, protože máme Mounta, že jo, a prostě nebudeš ho, maximálně kdybychom jsme ho prodali, no, že teď ho neprodáš, že jo. No. Ale kámo, za takovouhle cenu mít hráče, já to nechápu. Já nechápu, že po ním nešeli obecně týmy jako z Premier League. Že jako Leverkusen by bylo těžké jako konkurovat, ale kámo, víš třeba Tottenham? No. Aston Villa? No, to taky týmy prostě, no, čo očekávám, že by tam mohli být, no samozřejmě teda zase hrát pod šabím je také, že chceš jo, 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 pod šabím, že no, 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 jasně, Ale že tam nejsou jiné týmy, je tako, že já se aspoň o tom, aspoň A nebo kámo celá Itálie? No, celá Itálie, víš, že tam nejsou prostě. Větš? to, je, to mě přijde jaký crazy. No. No, no, to, je, to je fakt crazy, no. Že podle mě, kdyby ti přišlo AC Milano, tak je to mega lákavý. I když teďka pod tím šabím asi jako by si ve finále vybral je, no. No. Protože teďka jako fakt si říkáš, ty pičo, už udělají příští rok to v no. No, budeš Ligu, máš to možnost zase titul a tak dále. A teraz už keď sme pri tej nemeckej ligi, tak rozmýšlím, že dajme teda ešte na tu YouTubeovou část toho, toho kompányho mm -hmm. a potom vlastne tých ostatných manažerov preberieme uh, na hero. Tak Tuchel teda definitívne skončil, nakonec teda Bayern Mnichov skončil až tretí v lige. Ještě mm -hmm. obehol aj teda ten Stuttgart. Už je dajme takový také trošku průser, jako skončí tretí. Jo, jo, ako viem, okay. že nic sa nemení, ale pre Bayern skončí tretí. No jasne. Ťa preskočí ešte Stuttgart, to už je no, trošku na hambu. Každopádne Stuttgart teda v sezóně 16, ty ledva se udržali, teda skončili druhý, jako celko masterclass. No a Bayern teda se nedohodil s Tuchelom, o tom mi už rozprávali v tom minulém podcastě. Boom, kompány. Týpek, co zastupil z Barnley. Jako, chápu, a chápu i point všech lidí, kteří o tom mluvili, že týpek se stoupil a jde prostě trénovat Bayern. To je prostě největší. Jo, jakože, souhlasím. Ale nezapomínal bych na to, že má fakt za sebou výbornou práci v Underlechtu. Hmm. a minulý rok v Barley, z Burnley ale... udělal prostě snad 102 bodů nebo 101 bodů. Myslím, že rekord urobil celý čem. Že, že fakt to zničili. A... Ale stále se ani nic zachránil v té premiéře. že souhlasím, že je to jakože risk a není to trenér, do kterého já bych asi šel být Bayernem, hmm. ale nemyslím si, že je to tak moc off, jak to všichni odsuzují. Ale je to pro mě ta cesta, kterou jsme, budeme ještě rozoberat právě na Hero, že Mareska, jo, jo. Je, že prostě vidíme tu úplně trend, že velké týmy už po, nejdu vysloveně po velkých menách, ale idu po typologických manažeroch, kteří mohou uspět. Jo, jo, jo. Lebo prostě, věci věc si představit, že Bayern někdy angažoval manažera, co vypadne z Premier League? Ne, no, to je Ně. nereálný úplně. Ale už nie... Jako musíme zase říct, že byl asi až šestá volba. Jo, to je potřeba říct. Dobré, ale zase, jaké tam byly jiné volby? byl tam prostě ranking. ten povedzme se nějakou jako na ten systém, že není to velké manažerské jméno. Jasně, yes, akorát už má pár let. Má pár let. Ale, ale je to úplně to... jako talent. Ale, no tak talent není, <laughs> ale, ale chápe, že těž to není nějaké velké meno. Ne, to ne, no. Že se uprednostňuje ta koncepce, tak Chelsea mm -hmm. to jisté. Mm -hmm, mm -hmm. Takže jako kompany v Bayerně mějí, jako dobré, umí jazyk, chápem, velká persona, ale jakože týpek, no čo dosiahol, no, ne, já s tím jako souhlasím. Já s tím souhlasím a nemyslím si, že je to tak moc off. Myslím si, že v Barnu může uspět. Stejně tak může vyhořet. Ale nemyslím si, že, že, je to něco, u čeho bych si řekl, tak to je absolutně off, vůbec to nechápu. Já, já chápu ten směr, jakým šli, chápu, že měli omezené možnosti. Za mě to není, jako kompány si to nezaslouží zatím. No ani podle mě. Nezaslouží, měl tam být nějaký jako mezistupínek, třeba Brighton například. Ale aspoň úspěch s tím Barnley. Buď, anebo teď bych úplně třeba chápal, kde by ho vzal Brighton kompányho. No. Úplně bych tak to chápal, něčo, no. že, že, že dávalo by mi smysl, jakoby, že má abych... nějaký systém, koncept, jo, obrázá, tak. Protože za mě kompán jako dobrý trenér. Mm -hmm. Otázka, jestli to dokáže stopku. protože Tak po, po, minimálně, čo, po, Potr byl taky dobrý trenér. To je Nemůžeš pochybovat o tom, to že, že Potr nebyl dobrý trenér. A vím se kdo dopadl v Chelsea. Ono to není to jenom o tom. No to nie je o tom. Ale ale kompány jako má výhodu toho, že prostě jak hrá v tom velkém klubu, tak bude vědět i, jak se má vyjadřovat, jak se má vlastně jako chovat. Potřebně prostě nevěděl, jak se má chovat ve no, velkém klubu. Má nějaký charakter, ty hráči ja, asi ja, budou nějakou respektovat, že je ja. to kompány. Právě. Ale jakože velký risk, zhodněme se, obrovský risk, jsem povedal. Ale taková nová cesta, kterou ty kluby začínajú začínají praktizovat, že ideme si touto cestou těch takých manažerů, kteří jsou prostě neznámi, ale majú nějaký systém. Otázka, že koľko času mu dajú v Bayerně, lebo vždycky väčšinou títo manažéri potrebujú nejaký čas. Mm -hmm. To nie je úspech okamžitý. Mm -hmm. povedzme si úprimne, Bayern, akože oni asi nechcú veľmi byť ďalší rok za Leverkusenom. <laughs> no to ne, Vieš, ako... No. Hm. s Ligomajstrov. Ne, jako, souhlasím, no. <laughs> jako, z tohto pohľadu mi to tak trošku uteká. To souhlasím. No, no asi souhlasíš, no. Takže tak. No a ještě taková posledná zpráva, by jsme uzavřeli definitivně ten Bayern nicho, tak máme tu nějakou informaci, to jsem ukradol uh, Vojtovi z Mia San Mia, zdroje nějaký Inside Eintracht a vlastně rozprávají, že Bayern využije zpětnou vykupnou klauzulu 20 milionů na útočníka uh, Josu Jozu Zirkzího, který mal teda velmi dobrou sezonu v Boloni. víme, že Boloňa se teda nejako rozpadne, Tiago Mota odchádza, Calafiori odchádza, výborný to. Opránce. Inak ja mám pocit, oni tam mají spätný odkup? Jo, spätný odkup, ale v prípade, keby ho ešte Boloňa chcela predať, tak oni tam mají nějaké 50%, by mal Bayern. No o tom vím, no. Ale to klidně môže byť tak, že oni koupí za 20. Pustí ho dál. A pustí ho za 60, někde inde. Mm -hmm. Může být. Môže byť. Ťažko povedať, akože Zirzi mal fantastickú sezónu. Chceš robiť dvojku za Kejnom? Nechceš, no a jako i říkám si, jakože, proč to vůbec... Já bych to pochopil, kdyby ho že, proč ho berou zpátky, kdyby tam neměli těch 50%. Mm -hmm. Ale zem to už tam mají těch 50%. Komolno fakt chcou jak dvojku. nebo on je šikovný futbolista. Ne, mál, jako to jednoznačně, ale v jako... a všetko, jakože... Druhý útočník fantastický. Tak jako jo, ale kámo, druhý útočník za kynem, který nestřídá. Ale jakože do tandemu. Jo, takhle, že by hráli i na dva. Aha, to už je jiná. Ale zase máš tam ale na desítku, máš tam to A musí, kamelé, ale A ale může hrát křídla, no. Jakože ty vole, tak to mě vůbec nenapadlo, aha. Ale to podělali kompány 4-4-2, že jak by hrál pár že to. No. Já si to nemyslím. myslím. Nevím, taky nevím, ale jakože. Hm, hm, hm. No. Ako no. Keď stiahnu, jako když ho stáhnu, já jsem skeptický v oči o asi Prismám Já taky se. jako, no. Jsem skeptický v oči minutáži. Dobré, myslím, že máme asi nějakou hodinku. Já nemám nějakou časovač nastavený, ale myslím, že to byla nějaká, nějaká hodinka a další témy jsou... Kolik tak... hodin? 90. Hmm, tak necelá hodina. No. no. Tak máme tu už také poměrně velké témy. Mareska, Chelsea, Flick, Conte, Mourinho, Tiagomota. Dáme Mourinho? Pojďme Mourinho a zavřeme YouTube Mourinho ještě. Dobré, dáme Mourinho, lebo to asi není nějak velké, jako ta Chelsea, alebo ten Flick. Muriňov, po mm. Smutné. Jo, jo. jo. Mm. Ale budeš tak v Ligi majstrov. Tak se těším. Kámo, já taky, já doufám, že to vyhraje. ano, <laughs> <laughs> to byla velká věc. Já ho Ale viděl jsi, jako má sezónu Fenerbachče. No, nevím, či tak registroval. Vůbec netuším. Galatasaray vyhrál opět ligu. Mm -hmm. Galatasaray uhrál sezónu asi 102 bodovou. Ty pičo. asi 99, 90, 100, něco také. Tak to bylo těsné. Okay. A Fenerbach přehálo raz v lize. Galatasaray možná dvakrát, ale fakt to bylo taky úplně že okay. Šupy bomby. Okay. Takže Mourinho má asi nějakou vý, výzvu vyhrát tam tu ligu v Turecku. A počkej, a proč vyhodili toho trenéra, když udělal tohle? Ja nevím, či ho vyhodili, skončil sám, já ja nevím, přiznám se. A jsou to Turci, takže možně všechno. Je, je to možné, oni ho možno i zabít. Je to pravda. Ale.

No jasně, já, já ho, no, ho chtěl nejvíce jako do Bernu, no, protože do Německa bych se na něj jel podívat. Co? Fenerbahce, Galatasaray. No. Jedem. <laughs> to musíme. No. Na na domácí zápas Fenerbahce ale. Ale tam zomřeme. Ale nezomřeme. Kámo, je tam Mourinho teďka a vždycky jsme tam chtěli jet vždycky na tohle derby. Je tam Mourinho právě, že to je agresivní. No, kámo, vždy, vždycky jsme chtěli jet na tohle derby a teď tam trénuje Mourinho. No, dobré. Takže tam musíme. Podíváme se na datumy a na první derby Fenerbahce Galatasaray to sra jedeme, ať to je kdykoliv. Mm. Doufám, že to nebude v lednu, protože jsem na Bali. <laughs> <laughs> Kdyby to náhodou bylo v leden, leden únor, tak ne, ale jakože já doufám, že to bude mimo, mimo leden únor. Pičo, bodilo. Dvě zápas, dva zápasy se hrají. No jasně, ale oni můžou, víš co, může to být, takže A, budou hrát nejdřív v uh, Galatasaray doma? Určitě jeden Uvidíme, zápas, zvídě, určitě je jeden zápas. No ale jasně, ale my nemůžeme jeden zápas. My musíme na zápas, my musíme domácí zápas v Fenerbahce. Já nejdu k Já nejdu do Galatasaray, tam A nás hraju, zabijou ty debile. Oni, oni, oni mají jeden To je úplně jedno, ale tam tě zabijou ty vole, jakože. Já nebudu fanit Fenerbahce, když budou doma Galatasaray, co s takovým nejsem. Jakože já jsem dost psychopat, ale tohle ne, vole. Jako určitě domácí zápas Fenerbahče. A koupím si na dres Fenerbahče a nechám se na to napsat Mourinho. Mám pejči nějaký hráče. <těk> <těk> asi není to rovnaký stadion, no? A hlavně to ještě nevím, ale hlavně to určitě není ani rozlosovaný teďka ještě, že? No, tak to je jasné. No ale jo, to dáme, to musíme dát, kámo. A to uděláme na to taky výjezd. Tak si nějakou teďka jdem na Dortmund. Ale tam budeme nové podepisovat smlouvy, že to je na, na vlastní nebezpečí, kdyby někdo no, umřel. To, kdyby někdo umřel. No, to nemůžeme tam jít normálně. Ale musí nás tam jet jako víc, že jo? Nemůžeme tam jet ve dvou, vole. Takže jestli nějaký kaskader, Fenerbach Galatasaray. A kámo, a všichni si kopíme dnes Fenerbach, a všichni si tam necháme napsat Murino. Nemůžeme chodit po jistém s dresem Fenerbach. Tak to já budu. Nemůžeme. Proč ne? Zabiju. Galatasaray je větší klub jako No, Keď moji kamoši Turci, všetci fandí Galatasaray. Fuck. Galatasaray je největší klub, nejúspěšnější. Kamu, jestli si Fenerbahce je to prostě velká rivalita. Jestli Mourinho trénuje Fenerbahce, je Fenerbahce největší. Ale já bych som určitě nechodil s Fenerbahce dresom. Já bych se bál z s Galatasaray dresom, nebo nikdy na jaký kretén prostě. Já si chci dres Mourinho a Fenerbahce. Kupit si ho může, si ho vyvesíš, ale fuuu. Na zápas jo, ale po Galatasaray by jsem nechodil v drese. Uvidíme. Ne, určitě ne, určitě ne. Já neriskujem. Já neriskujem. No, a někdy jo, když to jde na můj, na No, ty král. No. To je na No každopádně tohle určitě pořešíme, uděláme jenom na, na, Discordu, uděláme, protože to bude hodně dopředu tohle, tak uděláme no, na, na, Discordu jako skupinový chat, Fenerbahce versus Galatasaray. A, a můžeme, se, můžeme tam hodit jako nějaký, nějaký info a, a, postupně, kdo bude chtít, se připojit do toho. No. No. Uděláme jenom výjezd a tam asi poletíme, ne? Tam nepojedeme. Jako. Poletíme. poletíme, no je první náš letecký výjezd, vole. <laughs> Jezu, Už jsme mali autobusový výjazd, když jsme vlastně zostali i tak v Prahe. A jo. <laughs> ale byl autobusový. Jo. A teraz jdeme multivanom. No. No. Jo, no, tak teď máme jako vanem, my jdeme do Dortmundu, ale Fenerbahček, já kámo, na tom, já o tom s ním vole hrozně A já dlouho. Ale tam to on to strašně tam vyhypuje. Kámo. On to strašně vyhypuje tak teď už mám radost, že Mourinho ve Fenerbahce. Je to napadlo až teď, jakože já na to vůbec ne. To... No jasné. Až jak jsem tě viděl, říkám, musíme tam. Musíme tam, no. Ty píčo. No, já mám tady, to když na to povím. Já jí to neřeknu, jí řeknu, až se vrátím. OK. Tak já mu jí neřeknu, abys to byla blázen, že jo. By <laughs> řekla, že jsem Magor, že jo. Takže no, to bráví vždycky, vrátím. ale to je jedno. No. <laughs> Dobré, každopádně jdeme teda na hero, hero, máme tam ještě koputy hlavně manažerských tém, teda Flika, máme tam ještě teda Maresku, Ajno, ten šavy, vole, máme tam Conteho, vlastně. šavi, početín, no, oni ho vlastně odchádzají, jiní mm -hmm. prichádzají, ještě kopu, kopu tém. Pokračujeme tam, no a vidíme sa při dalším podcastě. Yes, yes, a zároveň streamujeme věci, že jo, teďka bude euro, euro takže budeme bude určitě, budeme streamovať, streamovat, koukat společně na, na euro, a takže tak, takže spoustu výhod na Hero Hero, doražte tam určitě. Mohli bychom dát nějaký sledování, kdybys byl v Praze i tady ve studiu. Mm -hmm. Když, no. když bys přijel do Prahy, no. tak bys mohli tady ve studiu dát s lidma s hírou společný sledování nějakého zápasu. Nebo zápasu, no. To by jako to taky mohlo, jako to, no. Takže tak, takže díky moc, dorešte na hero a my pokračujeme. Víte kam? Na hero. <laughs> Čau, těch. Ahoj pozitivní, ten závěr je extrémně pozitivní. Jako závěr sezóny, je totálně pozitivní. V záloze tam běhal NDD Wings a Dewsbury Hall. To není, že předtím po dvou zápasech chodňuje sérii. Mm, to je pravda. <laughs> to je pravda. To je, silný Ej, argument. A te, te, teď mají prostě vole pět, Skoro Skoro trojnásobná série. To je jako už velká serii. věc. No, že... Jako, jako, že nechal bych si radši početý nabít Chelsea. No, víme, že Hanzi Flick má teda to úspěšné angažma v barně a potom totálně vyhodil… A bude to mít kam extrémně těžký. Já, já mu třeba vů... Já mu vůbec nevěřím. Já taky ne. Vůbec? Já, já vůbec. Já, já úplně okamžitě si sadím, že nevyhraje ligu. Mm. To je jako… Mm. Ale, ale za mě Real příští rok, který bude, tak to bude nejsilnější Real od doby, co odešlo Ronaldo.